Sivo a vítám vás u druhého videa a zároveň i druhého dílu z Metin 2 Argentus. Minule jsme skončili, že jsme si udělali level 30 a pořídili si nějaké to FMS-ko. Dneska se vrhneme do pavoučího dungeonu, kde plánu udělat takovou 50 nebo 60 a možná, jestli stihneme, tak si udělat ještě nějakou tu lepší výbavu. Tak pustíme se do toho. Ještě tady si vložím do toho FMS-ka ty kámen příšer. Dívejte, vyjde, no. On vyjde prostě vždycky, no. Tak, teď už to bude jinak. Chtěl bych se ještě omluvit z prvního videa, psal jsem to i do popisku, že zmýlil jsem se, tohle není německý server, spletl jsem si to, ale je to polský server, tak jenom ať víte. Tak, ty lagy jsem teda, o něco budou asi menší, ale pořád to ještě budou, protože budu muset asi něco dokoupit, nevím, uvidím, ale ještě to možná nějaké pořád budou. Tak jinak vám doufám, že to nebude moc vadit. Teďka vím, jestli je to ještě v pohodě, no, to je radši nejdu, ale nevím, jak to bude v tom pavoučím dungeonu, no. Takže já si nakoupím nějaké ty, aha, to tady všechno mám, pláště taky. Tak já myslím, že ani nemusím nic kupovat a můžeme jít do toho, rovnou do toho pavoučího dungeonu. Takže z Polska a až tam budem, tak se vám ozvu. Zatím čau. Tak, jsme teda tady a můžeme jít expit. Dáme si auru, cožko už máme. Tady ty kritiky a bonusy. Jdeme na to. Doufám, že to teda nějak moc nebude lagovat, ale až se je naženu, tak asi jo. Ale s tím vypadá to, že to je ještě jakž dobrý, takže nám to uvidíme. No, laguje se to celkem, no, ale myslím si, že to je lepší než minule. Už je to celkem plynulejší. Tak, vidíte, levely jdou rychle, teď jsme udělali za to jedno nahrání už 2 levely, což je úplně super. Tak. Dobrý. I s mníchem to dáváme, takže je to úplně v pohodě. Jestli jste si všimli, tak v tom městě, jak jsem říkal, je teda o poznatek o hodně lidí víc, než bylo v tom prvním videu. Takže to je úplně super, že je to hodně lidí. A stále ještě se nepřišel na to, kde mám vzít ty smaragdy, takže to takový trošku na nic znal, protože se nemůžu prostě nic koupit. Ježiš, teď se to celkem seká, to je špatný, to je hodně špatný, tak je jich to asi moc. To je hodně špatný. Ale A mám pocit, že by tu měla jít i nastavit, nebo si to pletu, no to se trošku sílím. Tak, doufám, že moc neřve ta hudba. Tak, můžeme jít expit dál. Tak jdem. Já bych šel asi až do druhého patra. Protože myslím si to tam budeme dávat. Tady už někdo XP. Stejně, takže. Počkat, my jsme už v druhém patře, aha. Ježiš, já jsem. Bože. No nic, tak půjdeme asi až na spárovité pavouky. Protože tady to moc nemáme dát na těch hadech. Vezmeme si, nevezmeme. Vezmeme, koně. Tady. Takže dojedeme na spárovité pavouky, tam by to už mělo ještě rychlejc. Uděláme teda tu nějakou tu 50, nebo no 54, ať můžeme koupit DGAčko. A budeme si udělat tu lepší výbavu, jak jsem říkal. Já jsem možná stačil zatím. Zkusím to nahnat tady. Jo, i tady to dává hodně, takže super, to bude za chvilku. Jak říkám, je to fakt rychlý server a mě takové baví. Já teda ofiky moc nemusím, ale tohle jsou dobré servery. Jestli to kouslo. Tak. No nic, jedem teda až tam dozadu.
Sakra, nemůžu si to vymotat do pytla. Co to je? Budeme radši pěšky. Já fakt nevím, proč se mi to tak laguje. Jako samozřejmě, že teď tím, že natáčím, ale... Ach jo, to je hrozné. Asi auru. Zořko. No, už je to dobrý, už je to celkem dobrý, než zase je na ženu. Už teď už je to plynulé, ale jak je na ženu prostě, tak to musí začít kousat, no. Nevím, všimněte si někdy, že když se podíváte z vrchu na ženy, těch fakt hodně. Tak oni vytvoří tady takové to oko, jakoby, to je hustý úplně z těch jmén. Takové 2 videa v jednom, 10 faktů o metru. Tak, nažem to tady. No, dobrý, tady se to neseká. Nevím proč, no, tak, já bych to nezakřil. No lidi, jsem zpět, omlouvám se, udělal jsem mi menší chybička. Došlo mi místo na disku, takže jsem musel jenom po něco poodstraňovat. Takže jsme teda 41. Je, už mi trošku začínají brát. Ale dobrý je to. No, tyjo, není to dobrý. Ale jo, je to dobrý. Tyjo, teď už bylo fakt hodně. Wow, 42, no. Skoro 2 levely nám to dalo. A prachy nepotřebuji. Tak. Už by to šlo už? No ano, už to je. Tak mám toho Raptora, jak vidíte, teď mám 467 000 hápek. Takže to je asi teda 40. Normálně řecké zvíře. A vy teď můžete udělat, že z něho zasednete a on nikde není a můžete chodit. Ale přitom ho máte na sobě a dává vám to pořád hápka. Takže v soubojích si to na sebe takto nasaďte, pak si to sedněte a všechno v pohodě. A tenhle, ne, tak tenhle nám ještě nejde. Já si to teda nasadím, ale jako aby na něm seděl, proč ne? Tak. No, teď už nám nebude brát vůbec nic, super. Tak, jdeme dál. Aha, tady jsme se vrátili už, tady to naženeme a... Půjdeme zpět. 44, dobrý. Tak, to je nějaký Raptor, ne? Je to tady? Dino. Já jsem předtím měl lva z toho. Ne, neměl. Co jsem z toho měl na Ninjovi? Už ani nevím. A tohle jsem určitě neměl. Možná jo, já nevím už. Tak, šup, tyjo, kam mi vždycky zmizí ty hápka? To je divné. Jo, pravda, když se nasadím, tak... Tak, teď chceme tady. 45, super. Tak. Pořád. Jdeme dál. Vypadá to, že tu... Aha, tak někde to asi bude. Ne, nebo ne? Už na to nikdo není, jsem na H1, ale tak... Je 12:30, sobota, takže... Jako... Odpoledne nebo ráno. Takže udivujeme to, že tu nikdo moc neexpí, no. Tak to náženem. Takže vidíte, Yangi ty opravdu rychle. Už máme skoro miliardu a to ani nezbírám tady ty bonusové, takže... O peníze vystaráno, ale o ty smaragdy ne, no, nic si za ně nekoupíte. V jednu chvíli jsem si myslel, že je tady to 10 AP, že to by mohly být jako ty smaragdy, ne, a... Ne, ono to jsou nějaké takové zelené listy, vypadá to jak list. Ty smaragdy a... Tohle jsou něco, že nějaké kráviny si za to prej kupujete, když jsem se ptal, jo. Takže nic extra. No, já jsem teďka zasedl, takže na tom si takto nasednu zase. A dobré je, že vy ty zvířata můžete mít 2. Takže při PvPčku si nasadíte tohle, pokud ho máte, mi už to zbývá třeba na 3 hodiny. A nebo můžete někde dropnout do lva tygra, já jich mám strašně moc na Ninjovi. A normálně si oba dva na sebe nasadíte, každý přidává 250 000 HPček. Takže
normálně máte při souboji plus 500 000 HP nahoru, nějakých půl milionu, no. Takže to je taky úplně super. Tak je pravda, že tady na spely, ti co jsou na PvP, berou aj třeba 1 200 000. To trošku nechápu, kde někdo může vzít potom tolik hápek, ale tak ještě nejsou 265, abych to věděl, takže třeba to nějak jde, nevím. Možná jsou nějaké takové věcičky, co přidají tolik hápek. Nevím, opravdu ne. Admini, ptal jsem se admina a prej, že jsem možná přidají jako jazyky, ale nevím jestli angličtina, ale teda nevím jestli čeština, ale angličtinu možná jo. No, tak asi. A dobré, že mají admina i právě toho Angličana, že jsem mu rozuměl, protože jinak jsou víceméně jejich tým Poláci, jak jinak taky. Tak do Syrie už nic nejde. Proč mám sakra... Jo, pohyblivost mám ve věci vlastně. No tak 100 hodin do HPček. Tak, jsme 49, ještě 5 levelů a můžeme jít do města. No každé, že to tak to musím furt přehazovat. Celkem, no. Dívejte, tady bylo z jednoho třeba 1 490 700 něco. Super, jako fakt. Nevím, jestli to stihnu v tomto díle, možná jo. A já to teda pozbírám, abych to stihl, že se vám místo té 1,5 miliardy tady udělá takovéto kolečko, což je, jak jsem říkal v prvním díle, tady tohle, to z mocných monet, nebo jak se to vyslovuje. Já to pozbírám. Tak. No, už na to kašlu. Tak. Toto. Sbíráme to. Tak, pojedeme sem. Tak, jsme 51. Tak, leženem to. No, došla mi aura a jezučko. 51. Pořád ještě tak. Aura. 1568 damage to přidává. Tohle je pořád stejné, no. To mě trošku štve, no. Tak. Jsme ještě. Sestřih toto. Tak, pořád 51, no. Vyskočíme na tohoto. Tak, jak asi. Tak. Teď už dáme určitě tu. 52. Dobrý. Tady dáme 53. Myslím teda. Jo, to dáme určitě. Tak. A ještě jeden level a můžeme jít do města. Nevím, jestli to stihnu dát tu 1,5 miliardy, když tak až v příštím videu teda. Tak, tady to naženem, no ježiš, tady je. Tak, to tady no, neago, je to super, naženem to a jsme možná je 55. Ne, to ne, ale no tak dobrý, 54. Tak, sednem. Tak, já se teleportuju do toho města, až tam budu, tak se vám moc zatím čau. Tak, jsem tady. A jdeme si udělat tu výbavu. Toto můžeme asi vyhodit. No tak.
Tak můžeme si dát i kameny do toho. Ježiši, no, teď se než to načte, když jdu do toho města, jak se to bude trošku sekat. Takže tady potřebuju vlastně. No ne, to bude až tady už. Takže já potřebuji tohle. No i když FMS-ko si nechám, tak potřebuju tohle a toto. Ježíš, já jsem vůl. To až od 61. No, tak. Kde máme to od 54, to ani není. No to jsem to zase doplantal, bože. No, dobrý, no. Tak si udělám s tím smrtko teda aspoň. To může jít pryč, když já to nám ani bonusy v tom. Tak, dáme si tam jaké ty bonusy. 30 000 hápek, dobrý, to tam zatím necháme. Dáme si tam toto. Tady. Ne. V tom posledním. Jo. No já nebudu kupat těch nekonečnou, teďka tam se mi nechce hledat. Šup. No tak to dává zrovna manu, 30 000 to nepotřebuji. Potřebuju tam příšery. Což jsou tady ty potvorom. Kdybyste to určitě víte už a... Potvorom, no dobré. To je dobré, ukaž, vypadá to hezky. Jo, akorát se mi trošku takové to zelené kolem něho, ale jak... není to úplně špatné, ale tohle je lepší, tak to. No nic, tak. To je 54, takže počkej, boty se kupují tady všechno. Mám pocit. Tady udělám ten čtverec. To, modrou. Čtverec. A dobře, tak tady to teda není, no tak to je teda u ní. To jsou zbraně, no. Jo, tady. Ježíš, to si dělat fakt srandu. Bože, 60 musím jim dát. No, tak aspoň uděláme ty 3 šperky. Je to na válčníka, no dobrý. Tak tyto 3 aspoň udělám a příště uděláme ty ostatní. Takže. To. Tak. A házíme to tam. Co budeme příšery. Kritik. To se potvorom, no, tak PvP. A já to nechám. Dobrý, tak to je dobré. To si myslím, tak to se asi schovám, kdybych náhodou na nějakou druhou postavu začínal. Tak naházíme tam do helmy. Kurně. Toto. No, z inteligencí, no já to nechám, že já to nějak nepotřebuju, pak do toho stejně budu dělat nové, to jsem chtěl, jo. Stejně budu dělat nové potom, když půjdem do Atlantidy, takže do Atlantidy, no. Takže to nevadí, že tam nemám takové o ničem. A tak tady, no nechám to tak, to je jedno. Tak, tady myslím, že jdou dát hápka. Nebo že by ne. Ty na hrdelníku jdou, ale určitě. Jo, dobrý. Šupnu zase sem. Tak náhážu to ještě do těch náušnic. To, teďka 6. 7. No jo, to je dobré. Vitalita, no, potvora. A tady myslím, že hápka nejdou dát, jo, silný, je tam hodněkrát. No, tak to necháme. To sem. Tak může se hodit ještě teda kamen do toho FMS nějaký. Tak který tam dáme kritiky, asi ne. No. Jo.
3, to by mohlo už být potom. Třeba to vydám poprvé. No super, vyšlo to poprvé. A jinak ale ty plus 5 nevychází a poprvé ten příšer. Tak. To. Ještě něco ukážu, už to můžu nasadit. Ještě ne, pořád. Mám 1,3 miliardy, no nic. Tak lidi, doufám, že se vám video líbilo. Omlouvám se tady, že jsem nějak neodhadl ty levely a trošku jsem si to spletl. Takže je to až příště 61 musíme udělat a to už asi rovnou dáme tu 75 a uděláme si nějaký ten jedák. Tak se mějte, pokud se vám video líbilo, dejte like. Ty lagy teda, myslím si, že byly lepší. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a pokud mám něco změnit, tak to vyjádřete v komentářích. Budu rád za každý odběr i like, tak se mějte, já se s váma loučím a čus.